Dnes nás bude zajímat slovo revitalizace. Znamená obnovení a oživení. V případě plánů jedné realitní firmy je to ale spíš bourání a nové stavby. A tak místo nízkopodlažních objektů mají v pražském sídlišti Ďáblice vzniknout nové věžáky. A to se nelíbí místním obyvatelům. Já už pod tím samotným pojmem revitalizace si představuji, že to je vlastně ne tedy zbourat a postavit něco nového, ale opravit. Paní Obdržálková žije od začátku 70. let v Tanvaldské ulici na sídlišti Ďáblice na severu Prahy. Ze svého bytu v panelovém domě má krásný výhled na město a přímo pod okny přízemní nákupní centrum. Jsme tam měli samoobsluhu, ze samoobsluhy jsme šli do cukrárny, prošli jsme do lahůdek, z lahůdek do řeznictví a ze řeznictví tam byla rova prodejna zeleniny. A vždycky jste potkal nějaký známý, pěkně si popovídala, my jsme tomu říkali, takové jakoby naše náměstíčko tady. Letos v červnu paní Obdržálkovou zaujal letáček, ve kterém majitel nákupního centra, firma CPI Reality AS, zval do místního kulturního domu na prezentaci svého projektu. Bylo to tam v malém sále, kde se vešlo tedy tak 50 lidí do té místnosti a další stovky stály tam po schodišti. No bylo to něco tak nedůstojného i pro ty lidi, protože tam byli lidi s berlema, že jo, starší občani. Firma CPI Reality vlastní na Ďáblickém sídlišti 4 nízkopodlažní objekty občanské vybavenosti. Má s nimi velké plány. Říká tomu revitalizace. Jedním z těchto objektů je i oblíbené nákupní středisko paní Obdržálkové. Co teda vám ukázali, že byste tady měli mít? No, tam bylo právě původně, že tady budou 3 věžáky. Že tam budou takové úzké průchody, tam by se zbourala i ta zeleň. Té zeleně by šlo daleko víc pryč. Na veřejné prezentaci letos v červnu představil developer místním občanům tento projekt. Paní Obdržálková bydlí tady, hned naproti. Říkali jsme si, to znamená zase spousta lidí. Bylo by škoda, že by tady opravdu bylo, jak se říká, hlava na hlavě, no. Neumím si to představit. Také novostavba plánovaná ve Frýdlantské ulici měla být podle představ developera o 15 pater vyšší, než je stávající budova občanské vybavenosti. V lidech žijících na Ďáblickém sídlišti, které patří do katastrálního území Kobylisy, tento záměr vzbudil odpor a dali to jasně najevo. Petice Stop výstavbě vysokopodlažních budov vznikla po prezentaci investora v červnu tohoto roku a v současné době má 5500 podpisů. Hlavní myšlenkou petice je zachování nízkopodlažnosti objektů a skutečná revitalizace a zavedení opět obchodu a služeb na tyhle místa. Už několik tisíc lidí se podepsalo pod požadavek zachovat původní urbanistickou koncepci sídliště. Abychom pochopili, proč Ďábličtí za své sídliště tolik bojují, zjišťovali jsme, jaké má přednosti. Sídliště Ďáblice vznikalo na počátku 70. let, ještě na základě plánů z 60. let a specifické je dobou, ve které vznikalo. Při 60. léta přála malým sídlištním celkům pro 10-20 tisíc obyvatel, přála více architektům, urbanistům a méně stavebnímu průmyslu. Takže architekti zde měli volnější ruku a navrhli uzavřený, ucelený, do detailu promyšlený obytný soubor. Pokud tady developer postaví více než 10-patrový objekt, pro obyvatele okolních domů se toho možná změní víc než jen pohled z okna. Vlastně tady není infrastruktura koncipována na další objemy, tedy které by přinesla nová masivní bytová výstavba. Ty kapacity odpovídají tomu, jak bylo to sídliště původně navrženo. Školky a školy už jsou v podstatě dnes naplněny. U lékaře jsou velké čekací doby, máme plná parkoviště, vyjíždíme přímo z parkoviště do dlouhých kolon. To město se prostě rozvíjí a svádět na naše dva jako malé projekty, to, že Praha 8 má problémy s řešením dopravní infrastruktury nebo v oblasti školství, to přece nemůžou házet na toho developera. A o kolik obyvatel by se sídliště vlastně rozrostlo? Tyto dva objekty dohromady počítají přibližně s počtem 500 bytů a objekt Střelnična, tomu bych rád řekl, že tam se počítá, že ty byty budou určeny k pronájmu. Protože jsme nad maketou zjistili, že před okny paní Obdržálkové jsou v plánu jiné budovy, než byly prezentovány v červnu, nechali jsme si představit novou variantu. Aktuálně ta studie je navržena tak, že vyšší objekt, bytový objekt počítá s 15 patry a ta nižší budova je pater 5. Tady vidíme, že se to krásně rozdušnilo, zůstává tam jenom jedna budova, která je vysokopodlažní a pak je tam budova, která je nízkopodlažní. Ještě prosím k Frýdlantské, jaká tam je představa vaše? Tak my jsme tam snížili počet pater na 16. Další dva objekty obchodu a služeb na stejném sídlišti se majitel zatím revitalizovat nechystá. Ty budovy ani o jeden jediný milimetr nepřevyšují okolní zástavbu. Plně respektují ten urbanistický charakter území toho sídliště. Nezahušťují sídliště. Stálo se nám, že ovladač leží mezi domečky na maketě opravdu hezky vodorovně, ale nevěděli jsme, jestli to znamená, že takové budovy nenaruší původní koncepci sídliště. Ta obchodní vybavenost z principu byla nízkopodlažní. To byly přízemní až jednopatrové, maximálně dvoupatrové objekty. Pokud zde bude zachována obchodní vybavenost a nad ní bude přistaveno třeba 3-4
patra bytu, tak si myslím, že to není nic proti ničemu, ale je třeba nastavit velmi striktně a správně ty podmínky plošné a prostorové. A kdo by tyto podmínky měl nastavit? Tušíme, že to asi nebude ani developer, ani místní občané. V současné době prostorové regulativy nové výstavby určuje územní plán hlavního města Prahy z roku 1999. Ten má však velkou slabinu, a to, že fakticky nemá výškovou regulaci. To se snaží nahradit nový nebo změnit nový chystaný metropolitní plán, který už daleko více reaguje na tu lokalitu, stanovuje její charakter a míru toho, co se zde dá postavit a jak to má být velké. Trochu zmatení přicházíme na Institut plánování a rozvoje hlavního města Prahy, který hlavní město zastupuje v územních řízeních a tvoří koncepci pro Prahu jako celek. Potvrdili nám, že s debatou o výšce budov to nebude tak jednoduché. Kdyby platil metropolitní plán, tak ten investor ani nemůže uvažovat o takovémhle projektu. No a kdy bude platit? My pevně věříme, že do roku 2022 bude schválen, tedy od 1. ledna 2023 by měl vstoupit v platnost. Co si ale počít, když jsme teprve v roce 2017? Podle pražských stavebních předpisů se pro stavby vyšší než 40 metrů, což je případ domu v ulici Střelnična, zpracovává výšková studie. Investor už o ní požádal. Magistrát tu studii skutečně zpracovává a my jsme se už do té studie vyjadřovali za hlavní město Prahu za samosprávu a vydali jsme k tomu tady nesouhlasné stanovisko s tím, že on žádá o umístění 16-patrové budovy a my s tím nesouhlasíme právě proto, že naruší to ucelené sídliště tu urbanistickou hodnotu, kterou to má. Studie samotná ale o osudu projektu nerozhodne. Slouží pouze jako jeden z mnoha podkladů k územnímu rozhodnutí. A právě o něj teď půjde. Nejdůležitějším krokem pro developera v této chvíli je získání územního rozhodnutí. O jeho vydání bude rozhodovat příslušný stavební úřad. Účastníky toho řízení bude jak ten developer, tak také obec, tedy městská část Praha 8, protože jí se to řízení přímo dotýká. Zároveň všechny spolky, zapsané spolky, jako například Krásné kobylisy, či ostatní petiční výbory, mohou do toho územního řízení zasahovat svými připomínkami. Jaké připomínky má k projektu petiční výbor, už víme. A jak to vidí městská část Praha 8? Na zastupitelstvu městské části byl schválen negativní stanovisko k tomuhle projektu. Dále jsme požádali zastupitelstvo hlavního města Prahy o svěření okolních pozemků, protože když se podíváte na ten projekt, tak okolní pozemky patří hlavnímu městu. Pokud tam budou svěřeny, tak samozřejmě budeme přímými účastníky veškerých řízení a zároveň budeme mít samozřejmě vliv jako daleko větší na ten projekt. Územní ani stavební řízení zatím neběží. Pod okny paní Obdržálkové přesto drnčí zbíječky a místní to vylekali. Momentálně v Tanvalské ulici probíhají nějaké stavební práce, respektive odstranění části stavby a musím říct, že my se obáváme, že vlastně tohle akcí to všechno začíná. Co a proč se v objektu občanské vybavenosti bourá, jsme se chtěli zeptat na stavebním úřadě pro Prahu 8. Rozhovor na kameru nám ale odmítl. Web městské části byl naštěstí sdílnější. Přečetli jsme si, že stavební úřad vydal souhlas s odstraněním části stavby, která je dle statika v havarijním stavu. Upřímně řečeno, pokud budou ty projekty blokovány, tak ve finále můžou stejně, ale výrazně hůř vypadat za 10-15 let. Mrzí mě, že to nechali dojít takhle daleko a vlastně, že se na tom 16 let nic nedělalo. A v podstatě, když jste se zeptali, jako co se s tím jako nic nedělá, tak bylo řečeno, že s tím nic dělat nebudou, aby to právě pak mohli zbourat. V této fázi příběhu Ďáblice prozatím opustíme. Dozvěděli jsme se, že tu chce stavět firma CP i Reality. Víme také, že její záměr se nelíbí zdejším lidem. Nelíbí se jim ani to, jak majetek ve vlastnictví firmy už léta chátra. Proti projektu vysokopodlažních obytných domů se postavila i místní samospráva. Rozhodne ale stavební úřad v územním a stavebním řízení. Než tam bylo to sídliště, taky tam asi byly nějaké louky nebo malé domečky, které prostě padly za cenu toho, že tam kdysi někdo postavil tohle sídliště. A jste optimistický, postavíte? Postavíme.